Tak v tomhle videu bych chtěl odpovědět na pár základních otázek, které se často objevují. Tak se do toho dáme. Tak první z nich by byla, kde se dá ten Oculus koupit. Tak hlavní možnost je předobjednat si jej na hlavní stránce výrobce www.oculus.com. Tam se prodává asi za 8 000, ale jsou tam ještě náklady na poštovné a DPH a takové věci, takže to celkem vyjde asi na 11 000. A je tam určitá čekací lhuta, ale oproti dřívějších dobách už je daleko kratší, takže můžete očekávat, že od doby objednání ho budete mít doma tak během 5 týdnů. To jde. A další možnost je, hodně na eBay se a teď objevují v aukcích, ale co jsem koukal, tam jsou dost předražené a nevíte, jestli vůbec můžete věřit těm lidem, že je opravdu v pořádku a pak nějaké problémy s tím. Já nevím. To jsou asi ty dvě hlavní možnosti. Cena, to už jsem teď řekl. Tam je, pak když už dorazí vám Oculus, tak už neplatíte žádné cla ani nic takového. Prostě si jen vyzvednete od toho, jak se to, kurýra. Používají službu UPS, je to jenom standardní zásilka, takže žádný express, takže od doby odeslání to trvá zhruba týden. To, co už jsem zahrnul do té doby 5 týdnů. A nějaký problémy s tím doručováním jsem žádné já neměl osobně. Dorazilo to, jak bylo uvedeno ve sledování zásilky a normálně jsem si je vyzvedl. Takže to bylo bez problémů. Balením je samotný Rift, pak ten tracker, který snímá ty další pohyby hlavy. Jsou tam 2 typy čoček, jedny jsou pro lidi, co mají horší zrak, tam jde o dalekozrakost, teda krátkozrakost, no, že špatně vidíte na dálku, to si pletu furt. Tak ty používám já, protože musím nosit brýle a s tímhle typem čoček fakt nemám problémy, vidím úplně dobře v tom Riftu. Takže i když nosíte brýle, tak jestli nemáte opravdu silné poškození zraku, tak byste neměli mít žádné problémy. A počítačové nároky od aplikace po aplikaci to liší, ale hlavně je tam nároky na procesor, velké nároky na procesor. A když se spokojíte s nižšími grafickými detailemi, tak nemusíte mít ani tak dobrou grafickou kartu. Já používám starou 9800 GT Nvidia. To je opravdu stará karta, ale když to mám ty různé věci na nízké detaily, tak to běží opravdu dobře. Se to ve videu nezdá, ale to je jenom tím, že se video nahrává pomaleji. Já tam žádné trhání ani podobné věci nemám. Až na to, když to občas fakt zasekne, ale to bych spíš dal za vinu z týmu samotnému. No a nějaké problémy s odezvou. Některé aplikace s tím mají problémy, třeba virtuální plocha. Tam se mi to občas vnímám nějaké zpomalení, ale víceméně je to všude docela dobré. Takže to jsou asi ty základní otázky, kterými jsou nejvíc kladené, tak jsem je chtěl odpovědět takhle všem, aby se nemuseli lidé pořád ptát.